Divoký západ. No, dobrý den. My u nás podcastu Divoký západ vítáme inženýra Vojtěcha Plevku. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, že jste přijal pozvání k nám na podcast a my se budeme věnovat tématu, který by vám měl být asi nejbližší a to je pivo. Je to tak? Je to tak. Asi bude blbá otázka, když se zeptám, jestli máte rád pivo. No, <laughs> tak žádná otázka není blbá. Oh, samozřejmě mám. Jaké pivo máte nejradši? Nejradši uh, z těch druhů, co existují nebo co jsem měl šanci v životě ochutnat, tak mám nejradši tradiční ležák. Hmm. A chutávám nejvíc Teďže. to vaše pivo, nebo úplně jiné? Tak, <laughs> <laughs> ono se to nejde, nejde takhle jako globalizovat. Uh, vlastně každý pivo uh, má něco do sebe a člověk nemůže říct, jako tohle je nejlepší, nebo tamto je nejlepší. prostě. Hmm. Já to rozlišuji jako chutná, nechutná. A my... naše, naše pivo mi samozřejmě chutná. Že? Tak ještě aby ne, to byste dostal za uši doma. Tak. Abychom tedy pivo divákům dal. vysvětlili, proč se vás ptáme na pivo, mohlo byste nám přiblížit, jaké profesi se věnujete a kde působíte? Narodil jsem se do pivovarnické rodiny. Vlastně můj děda tak začal ředitelovat v chodovaru, v chodové plané od roku 1962. A vlastně teď už jsme třetí generace působící v tom pivovaru. v současné chvíli tak pivovar de facto řídíme s mým otcem a strýcem, protože já jsem vystudovaný vlastně strojní inženýr, takže jsem se pár let po škole, no pár let, ono je to osm let po škole věnoval jakoby svýmu oboru, a do doby, než děda řekl vlastně, že už toho má dost a že by bylo potřeba zase to omladit, tak se mu slíbil teda, že nastoupím. Pokračoval jste v tradici, ne, nebylo obděchu. na výběr. Tak, a slip je slip a, a nešlo jinak. <laughs> a jste takhle spokojený, nebo máte třeba touhu se věnovat i něčemu jinému, než je právě ten pivovar? Jakoby uh, ta strojařina mě pořád baví, nebo technické věci a... Pivovar taky a tam je taky spousta technických věcí, spousta technických problémů, na který člověk narazí a jakoby ty dvě věci víceméně spolu souvisí. Akorát ta doba, ve kterých jsem nastoupil, tak nebyla zrovna šťastná, protože to bylo na začátku covidu, mm -hmm. kdy vlastně uh, ty nejlepší léta uh, byly předtím a víceméně jsme tam působili o, s tátou teďka poslední tři roky jako takový krizový manažeři, hmm. kdy se muselo dělat o, vlastně zásadní, museli se dělat zásadní rozhodnutí hmm. víceméně v prvních okamžicích třeba i ze dne na den. Hmm. Jak se vám s tím teda povedlo vypořádat po tom covidu? Už jste se vrátili zpátky do té doby, která byla předtím, nebo ještě Ech, když to, to, to vezm, Když to vezmeme z pohledu piva, Uh, protože ono taky uh, se dost zapomíná nebo víceméně povědomí je malý, že chodovar vlastně kromě piva tak stáčí taky místní minerálku ilzáno. Takže tam jsou jakoby takový dva protichůdní proudy. Kdy to pivo obecně uh, a to nemluvím jenom o chodovaru, ale o pivovarech tady v rámci republiky. Uh, vlastně ten odbyt, jakoby ta spotřeba piva, tak jde soustavně dolů. Mm -hmm. A vlast, když zase vezmu tu naší druhou, druhou produkci, ty minerální vody, tak uh, jakoby ta spotřeba, vlastně ta produkce, tak meziročně soustavně narůstá. A v loňském roce vlastně jsme dosáhli rekordu v novodobém historii stáčení té minerální vody, která začala v roce 96 a bylo to zhruba 7 000 hektolitrů. Dokážete uh, říct, proč vlastně spotřeba piva klesá a naopak uh, konzumace minerálky stoupá? Zjišťovali jste, jaký to má důvod? No, ono, ono jakoby s tím se tím se zabývají skoro ve všech pivovarech. Jasně. A těch důvodů je víceméně z celá řada. Ono už dost jich začalo vlastně v tom předcovidovém období, kdy třeba byl zařazený protikuřátský zákon v hospodách, takže byl nějaký gubitek lidí, začali, začali pít doma, vlastně část těch lidí. Který pili, pili v hospodě, tam si dali, řekněme, třeba svých pět, tak přesedlali, že si koupí domů basičku, tam, tam už není tolik kamarádů, takže jim stačí dvě, tři a, yes. a tím, tím to hasne. A zároveň s tím, ruku v ruce s tím, vlastně se mění i ten poměr, v jakých obalech se to pivo potom mm. prodává. Vlastně je vlastně velký úbytek toho sudového piva na úkor vlastně uh, toho lahového piva, kde už taky uh, víceméně to stagnuje, protože ty krámy jsou přehlcený těma lahvema a lidi už uh, víceméně ty těžký skleněný obaly taky nechtějí tahat, takže teď ještě se to přero přerozuje zase uh -huh. do uh, hliníkových plechovek. Uh -huh. <těk> Kolik máte zaměstnanců? A kde všude je možné si vaše pivo koupit? Za zaměstnanců myslíte teďka pivovar, anebo celý chodovar jako a beer celý, wellness Celý land. chodovar. Hmm. Jo, protože, aby jsme si to upřesnili, tak vlastně chodovar tak není jenom pivovar, ale uh -huh. dvě restaurace, pivní lázně uh -huh. a hotel u sládka. Uh -huh. A vlastně celkově tak je jich uh, kontinuálně kolem 120 Plus minus jeden člověk. Teď zrovna 119 teda. To už a. je docela vysoký počet. Jo, jak, už jak střední, se to dá, střední firma vlastně. Jak se to dá zvládnout? No. Nemáte a... občas to vyhoření? Vždycky si člověk musí najít něco, v čem se odreaguje a, a, po, a začít znova, ale jakoby uh, máme štěstí na zaměstnance, že většina z nich, Uh, tak vlastně v uh, chodovaru pracuje ráda. Uh -huh. uh, víceméně přes polovinu jich tam pracuje 10 a více let. Uh -huh. Ta Některý něk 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 dokonce už třeba ke 40. Uh -huh. Vlastně jsou tam i lidi, kteří nastoupili hned po škole do Pivovaru a zůstali tam vlastně a už uh, za dva roky je čeká důchodový věk. Takže uh -huh. To je krásné, takže, takže tak, s fluktuací úplně problém nemáte. teda No. Jak se, jak se to veme? Potom zase uh, v, rámci, v rámci toho, co se odehrálo za covidu, tak uh, kdy ty. Teď, teď se nebavíme přímo o pivovaru, ale bavíme se o těch provozech gastro. Hmm. Tak uh, tam uh, vlastně s, uh, ty, ty lidi, nebo respektive uh, došlo, došlo se k tomu, že ty lidi ztratili jistotu a jako víru v ten obor gastro. A hromadně i během té doby, kdy vlastně musím ještě podotknout, že během té doby tak vlastně jsme nepropustili jediného člověka, všechny jsme si drželi, i když ty první měsíce byly těžký, protože žádná podpora víceméně ze strany státu neexistovala v tu dobu. A všechno to bylo na hrb pivovaru. Takže vlastně jenom ten provoz pivovaru který v tu dobu tak byl oslabený tím, že mu odbyla půlka zákazníků, tím, že hospody byly zavřený, tak vlastně držel i všechny ty pro ostatní provozy v, v rámci toho chodovaru. Takže, takže a během té doby tak jsme řekli prostě lidem, že pokud chtějí, tak si můžou najít brigádu až vlastně a nastane to období, kdy zase, co, což jsme pevně věřili, že se ty provozy zase odevřou, tak že naskočí zpátky. No ale ty lidi, a to není jenom tady, to je teď vidět všude je ve všech gastroprovozech, jak restauracích, hotelech, že je tak personálu, tak vlastně zjistili, že v těch, pro, v těch firmách nebo v těch společnostech, které byly za dobu covidu otevřený, Uh, víceméně uh, je nic, nic nechybí. Mají čistou hlavu. Vlastně uh, pracovní týden, uh, kdy uh, vlastně ty gastroprovozy fur narážejí na to, že je to sezónní provoz a hlavně soboty neděle, mm. tak ty lidi chtějí být s rodinou a tady vlastně dělali od pondělí do pátku Jasně. a mnoho z nich si na to zvyklo. Mm. Takže už potom zpátky nechtěli. A druhá věc, vlastně. Uh, Hlad po, po stejných lidech, tak je i z, poza hranic, což hmm. schodový planý je 8 km s dušnou čarou. Hmm. A ty výhody, vlastně, které uh, tam nabízeli, teď už teď už to taky není takhle, ale v tu dobu tak vlastně uh, tady žádný zaměstnavatel jako normální nebyl schopný nabídnout. Hmm. Kam tedy vaše pivo distribuujete? Kde si ho mohou zakoupit? Naše pivo distribuujeme zejména uh, v rámci Karlovarského a Plzeňského kraje. Mm -hmm. uh, potom uh, jsou nějaké ojedinělé závozy nebo takové ostrůvky, kde se k pivo, uh, jak k Chodovaru, tak i lzánu dá dostat uh, na Jižní Moravě, mm -hmm. ve východních Čechách uh, a v Praze. Máte v plánu ještě expandovat, růst? Píš bychom chtěli uh, drobět víc, využít uh, naší současnou kapacitu uh -huh. a uh, vlastně do budoucna tak řídit nějakou síť jakoby vlastních, vlastních prodejen. Uh -huh. V současné chvíli máme dvě plus uh, dvě, vlastně, kde jsou lidi, který uh, ten chodovár. Ty značky o, vlastně Piva a Jelzána už dlouhodobě znají a, a jsou to takový chodící reklamy na chodovar, takže ty mají další další dvě tuhle ty prodejny a tuhle tím stylem bychom chtěli postupovat jakoby dál. Takže mít tady síť vlastně nějakých, nevím, šesti, deseti prodejen vlastně v rámci regionu o, Karlovarský, Plzeňský kraj, něco, něco ještě Jihočeský. Uhum případně Praha a když se tohle povede, tak si myslím, že... To už je teda ale sakra je. rozšíření Jižní Čechy, Praha. Výborně. Máte nějakou podporu třeba od Plzeňského nebo Karlovarského kraje, protože jste regionální, nebo máte regionální produkt, takže je to Ilzáno a nebo pivo, tak podporují vás nějak z kraje? Jo, tak musíme říct, že s krajem, respektive jakoby s odnoží cestovního ruchu, a a vlastně v uh, památkový peče Já teď no, mi <laughs> prominou, jestli to špatně budu jmenovat, tak uh, si myslím, že máme za ty leta jako hodně dobrý vztahy a vlastně uh, všude nás podporují, my naopak podporujeme je, uh, jak na veletrzích, tak uh, různě potom, když uh, mají zahraniční návštěvy, tak vždycky najdeme nějakou domovu, společnou mm -hmm. řeč. Kolik tak. druhů piv nabízíte? Kolik druhů piv nabízíme? Ono je to taková, taková <laughs> složitější otázka. <laughs> Mě to strašně ale, zajímá. A když vezmeme, jakoby, co máme v základu v portfoliu, tak je to nějakých sedm druhů. Ano. Ale ono, ono jakoby ty druhy, o, se, tam je spousta jakoby, hledisek, z kterých se to dá určovat. Buď si to může být tmavý, světlý, spodně kvašený, svrchně kvašený, potom a, vlastně nějaký to jakoby český členění, kdy se piva a, dělí na nealkoholický, potom a, a, nízkoalkoholický, speci a, ty a, stolní, výčepní, ležáky, speciální piva, portry, tak už vlastně, dávají hodně, je. portry asi. Tak, to už, <laughs> to už je takový <laughs> likér. <laughs> tak, to už je takový likér, nebo, nebo víno, no. To znám. Si člověk dá dvě, ještě v létě. To. No, to už je něco a je jako, jako to portský, no, skoro. Mm. Děláte i třeba právě letní speciály, jako spoustu třeba drobných, menších pivovarů. Uh, dělají i různé, různé ochucené pivo a opravdu třeba jenom sezónní pivo. Mm -hmm. uh, Dělá ty ochucené piva, tak děláme nebo ono vlastně legislativně, teď už se tomu ani moc pivovříka nemůže, už, t, už to přejmenovali na nápoj na bázi piva, aby to... Uh -huh. <laughs> to zní teda pěkně blbě. <laughs> tak, no, na tom se shodneme, ale bohužel bo, bo, my s tím nic neuděláme. Uh, jinak uh, vlastně od uh, Předloňska tak nabízíme taky uh, nápoj uh, na bázi rádleru nealkoholického. A jinak v sezóně tak máme ochucené pivo, teď zrovna borůvkové. Provozujete e-shop? Provozujeme e-shop. Takže v podstatě zákazník si může najít vaše webové stránky a může si vybrat pivo, na které má chuť, a může si ho objednat a přijde mu domů? Uh, bohužel s tím pivem je to složitější, uh -huh. protože v současné chvíli tak nestáčíme. Nebo pet jsme stáčili, ale tomu se bráníme, protože to je. Hmm. Jakoby, každý z pivovarnického řemesla mi dá jo, za pravdu, že to je takový hřebíček do hrobu, hmm. pivu, pořádnému. A nemáme zatím uh, pivo v, uh, v plechovkách. Takže um, ho máme jenom ve skle a tam je to složitější s dopravou, kdy vlastně jsme to zkoušeli v počátcích, ale hmm. uh, ty zákazníci z toho nebyli moc nadšený, protože jim přišla halda rozmočených střepů. Jasně, hmm. jasně. Takže, takže je možný jako koupit si tam pivní kosmetiku, kterou máme taky, uh -huh. ilzáno, protože to je v těch pedlachvích a potom uh, různé uh, reklamní předměty. Teď nově i uh, dárkové poukazy do lázní a do hotelu, ale s tím pivem to zatím není možné právě kvůli té přepravě. Já bych se možná ještě trošku vrátila i do té historie, protože mm -hmm. máte opravdu dlouhou tu historii. Našel se i nějaký původní recept, to jsem se nikdy nedočetla. Původní recept... Na vaření piva. Já, já o něm taky nevím, ale každopádně by to bylo úplně jiný pivo, než jak si ho představujeme dneska. Co je podle vás při vaření piva nejdůležitější? Tak nejdůležitější jsou dvě věci. Kázeň a čistota. A když není kázeň a čistota, tak není dobrý pivo. Jo. <laughs> tak se to nedá pít ve výsledku. Mě by ještě zajímaly akce, které vlastně pořádáte, protože už letos byl to 25. ročník mistrovství světa ve válení sudů, říkám to správně. Uh -huh. Jak se k tomu nápadu přišlo? To byl váš nápad, nebo jak k vaší rodiny? Uh, ne, ne, ne. Jo, už uh, vlastně vzniklo to historicky. Ten prapůvod tak je z Anglie, kdy nebo... Respektive to koulení těch sudů, tak je vlastně způsob dopravy sudů po pivovarech ještě v době, kdy všechny pivovary stáčily své pivo do dřevěných sudů. Tak vlastně ono se tomu říká ficák, tomu zařízení, kterým se ten sud dopravuje. Tak těmi ficáky šťouchali do těch sudů a různě s nimi manipulovali v rámci pivovaru na nakládku. No a Potom vlastně v mece v anglického pivovarnického průmyslu, což je Burton a Pontrent, tak sídlilo, nebo do dneška sídlí, tuším, čtyři pivovary, v té době možná ještě o dva víc. Tak vlastně tamní borci tak si řekli, že si to rozdají mezi sebou, to se psal nějaký začátek 20. století a vlastně uspořádali první tady lety závody v té v dopravě těch mm -hmm. sudů. Akorát, že nebyly plný teda, aby, aby jim to šlo rychlejší, ale běželi s prázdnýma sudama. Ale on i tak ten sud váží kolem 100 kilo. Mm -hmm. Jakou máte účast? Protože to je mistrovství světa. Odkud nejdál přijeli účastníci? No, za ty léta už to byl <tějí> skoro celý svět. Uh, když to vezmeme nejdál, tak možn... asi, asi Austrálie, Nový Zéland. Ty jo. To už je dálka teda. A to Další. je li se sudem? <laughs> ne, sud jsme jim půjčili erární. Tak určitě. <laughs> uh, vaše pivo získalo řadu různých ocenění. Mohl byste nám některé z nich představit a nebo nám představit aspoň jedno, kterého si nejvíc ceníte? Oh, tak oh, asi to vezmeme zkratce, to, co si nejvíc ceníme, tak je Evropská pivní hvězda. Vlastně je to největší soutěž oh, pivovarů tady v rámci Evropy. Uh -huh. Koná se každoročně v uh, německém Mnichově a uh, vlastně uh, dlouhodobě tak tam získává ocenění naše uh, tmavé výčepní pivo. Co se na tom pivu hodnotí? Hodnotí se spousta věcí. O, když vezmeme to základní, tak o, chuť, barva, o, schopnost vlastně toho piva dělat pěnu, čirost, o, potom o, vlastně vůně. Po, vůně taky samozřejmě, to je dobrý <laughs> postřeh. O, a Přítomnost vlastně nějakých uh, chutí, vůní, který vlastně v tom, buď v tom pivu mají víc, je to charakteristický uh -huh. pro ten daný druh piva, anebo naopak jakoby jsou nežádoucí, uh -huh. kdy potom to samozřejmě přidává jakoby ty špatné mody. Na jakou akci byste pozval uh, vaše návštěvníky nebo širokou veřejnost, co se chystá u vás? Síte přímo v pivovaru nebo teď obecně jako v nejbližších dnech kde se dostanou taky k chodovaru teda, no zkus, zkuste obojí tak zkusím obojí tak uh, vlastně to nejbližší teda vezmeme tenhle ten víkend takže 15. srpna eh, teda července to už, už žiju v té druhé akci a, uh, tak v uh, 15. července tak je tady v Mariánkách Sparán a S-Race, asi uh, už závod. Hmm. Tak, závod, ale S-Race tak vlastně je letos poprví. A uh, to má být soutěž vlastně něco jako na způsob Strongmana. Aha. Takže, takže tam, pokud teda Nebude 34 stupňů, jak slibujou, a všichni, všichni neodpadnou. A to jste spolupořadatelé? Jsme uh, hlavní sponzory. Hlavní sponzory. Mm -hmm. A potom uh, uh, jsou uh, historické slavnosti v Borut, když to vezmu zase z Plzeňského kraje, mm -hmm. anebo bezdružické parní leto. Mm -hmm. A já a jsem i zaznamenala nějaké oslavy, že chystáte. Jo, já jsem si chtěl dostat teďka. Uh, takže ta akce přímo v pivovaru, vlastně poslední teďka konaná akce, tak byla uh, 30. června, to bylo setkání vlastně historických vozidel v pivovaru. A teď nadcházející a ta největší akce v roce, tak jsou tradiční pivní slavnosti, které se letos konají 19. srpna. Vy máte nějaké výročí i kulaté, že jo? Tak, 450 let, jak vidíme tady na triku. <laughs> Už jste připraven. <laughs> tak. <laughs> Takže se máme rozhodně na co těšit, když dorazíme k vám. Tak, rozhodně. V logu vašeho piva máte psa. Dokážete nám říct proč? Jaký to má důvod? Jak to vzniklo? Vzniklo to tak, že se podle pradávné pověsti traduje, že když se začalo vařit vlastně pivo chodovar nebo tehdy se to ještě nemenovalo chodovar, ale prostě pivo. Když vznikl ten pivovar na místě starého chodského hrádku, který tam stával vlastně nad skalními sklepy, tak ten pramínek s tou dobrou vodou, ze které se vaří to pivo, tak objevil tadyhle pejsek, který vypadal jako Aha. ten náš maskot pejsek Alby. Aha. A od té doby tak ještě to má pokračování, se traduje, že každý pivovarský učeň tak vlastně musel dát ochutnat, když se zaučoval, pejskovi e, své dílo, vlastně tu várku do misky. Když to pejsek Alby vypil, tak to znamenalo, že to pivo je dobrý a Aha. že už je vyučené a může vařit pivo. <laughs> a dodržujete některou z tradic i do dneška? Jo, občas dáme Pejskovi <laughs> na do misky. A co on na to? <laughs> jo, chutná mu to, tak, tak doufáme, že je to dobrý. <laughs> no a jinak vlastně celá ta výroba tak probíhá tradičním způsobem vlastně akorát samozřejmě ty technologie už šly drobet nahoru, už, už to není třeba v těch dřevěných ležáckých tancích, ale je to v ocelových, ale víceméně Jakoby ten postup o, je pořád stejný, jako to dělali ty předci. Děláte nějaké exkurze třeba pro školy, pro školky? Jo, je možnost se domluvit. Mm -hmm. Jinak o, o, pro veřejnost tak je exkurze každý den ve dvě hodiny. Jak dlouho trvá vyrobit pivo, by mě zajímalo v dnešní době? Jak dlouho... Trvá vyrobit pivo, je taková složit, <laughs> složitá otázka. To dneska Za... složitá otázka. <laughs> no, no, není to složitá otázka, spíš na to není jakoby jednoznačná odpověď. No, zase záleží hodně na té technologii hmm. a když to vezmu na náš pivovar, teda, tak o, záleží na tom druhu piva, který zrovna tam. Uhum. vyrábíme, který tam zrovna leží a je to od jednoho po tři měsíce. Uhum. Všechno má svůj čas. Všechno má svůj čas. Proto se tomu říká ležák. Kolik piva měsíčně vyrobíte? Kolik piva měsíčně vyrobíme? Když podělíme celkový výstav těma měsícema, tak cca kolem no, třech a půl tisíc jak to, litrů. litrů. Hmm. A kolik vypijete pilo měsíčně? <laughs> no, tak, tak nějak stejný množství to koresponduje. Nebo jestli myslíte osobně, tak to, tak to ne. <laughs> tak to tak se ceňujem, že jste k nám od dneska. <laughs> no. <laughs> Pojede pomalu. <laughs> V společnosti nějaké vize nebo plány do budoucna? Určitě vize do budoucna uh, jsou. Musí být v každé společnosti. Uh, jednu, jednu už jsme tu nastínili to je vlastně, nějaká, nějaká ta, uh, vlastně nějaký systém vlastně distribuce přes uh, vlastní síť prodeje. prodejen. Uh, pak vlastně zvýšit uh, povědomí o minerální vodě Ilzáno, která se stáčí taky v chodové plané. A vlastně to podvědomí o ní je pořád uh, malé, akorát je to, je, to, je, to, je to celkem škoda, uh. protože je to jediná minerální voda, vlastně, která je komerčně stáčená a má tak vysoký uh, podíl vlastně hemo, hemovaného železa, uh -huh. což, když vysvětlím ten pojem, tak je to železo, který se snadno vstřebává do krve a vlastně podporuje krvetvorbu, nebo do organismu a podporuje uh -huh. krvetvorbu. Uh -huh. Takže uh, i na základě toho tak dlouhodobě vlastně Chodovar spolupracuje s transfuzníma stanicema uh -huh. v lezeňském kraji, kde dodává i lezánou vlastně už Řekněme, skoro 30 let. Uh -huh. a jaké jsou příchutě toho ilzána? Je více příchutí, nebo je to bez, bez příchuti? Existuje jak varianta bez příchuti, takže přírodní. A pak jsou další čtyři. Uh -huh. Z toho jedna nejnovější hopy vlastně uh, je chmelová, a je to první chmelová minerálka. A tu máme jako novinku od Loňska. Uh -huh. uh -huh. Jinak ty další tři, tak je speciál, což vlastně uh, víceméně navazuje na uh, nedávnou tradici, protože uh, to se taky moc neví. Tak uh, Ilzáno vlastně bylo v historii třikrát stáčeno a třikrát vlastně opuštěno. Poprvé to bylo na přelomu 19. a 20. století, uh, kdy vlastně po tomto stáčení ukončila první světová válka, kdy ten podnikatel zbankrotoval, mm. teda, kde to komerčně stáčel. Pak teda mezi válkama se začalo znova, po odsunu Němců v roce 1945 opět ukončeno mm. a pak uh, Ilzáno objevil můj děda, když přišel do chodové plané ředitelovat do pivovaru, mm. nebo když ho tam převeleli, mm. tak uh, jakoby ta nedávná historie, tak se píše od roku 64 a v roce 68 už vlastně se v té době jednalo víceméně o celorepublikově známý nápoj. Mm -hmm. Získali ocenění vlastně uh, na zlatém poháru uh, na Explzeň. Uh, potom ale z rozhodnutí vyšší moci tak uh, bylo stáčení zase ukončeno to ke konci 70. let a vlastně to současné novodobí stáčení tak uh, bylo zahájené v roce 96. A co děláte rád ve volném čase? Co dělám rád ve volném čase, tak uh, jezdím na kole, na výlety, dračí lodě občas, <laughs> takže, takže sport, spíš takový aktivní odpočinek. Aha. A nebo nějaký o, kutilský práce. Jaká místa máte v plzeňském kraji nejraději? Když byste nám měl, my jsme už karlovarský kraj v mariánských Aha. lázních, tak když tak. byste nám měl poradit kam v plzeňském kraji navílet, tak kam byste nás poslal? Kromě vašeho no. pivovaru teda. <laughs> tak, tak tam první první řadě a dál si myslím, že lokalita vlastně ale to se týká jak plzeňského, tak karlovarského kraje tak lokalita slavkovského lesa je krásná. Uhum. To samý platí i pro Český les. Uhum. Uh, pak, uh, protože uh, moje rodina, tak vlastně kořeny, nebo část kořenů uh, sahá uh, k doradnic Urokicán, což je kousek Berunce, tak uhum. okolí řeky Berunky, tam je to taky krásný. Uhum. Pak uh, Šumava, jenomže tam už jo, tím, jak je, to, jak je to přelidněný, tak mm. i když najdou se tam místa, vlastně, kde, kde ta dálnice není, tak tam jako, je to taky krásný. Mm. Obecně já mám rád hory, takže, mm. takže, to, takže všude v horách nebo v pěkný přírodě je to pěkný. No, a bych ještě doporučil Doma, Domažlicko. To už nejsou moc ty hory. <laughs> to už nejsou hory, ale myslím, kam by se člověk měl podívat. Jako myslím, v rámci že krém. nějaký typy máme na výlety. Určitě. Dnešním hostem podcastu Divoký západ byl inženýr Vojtěch Plevka, jednatel pivovaru Chodovar. My vám moc děkujeme, že jste k nám přišel že jste nám poskytl tenhle zajímavý, nebo alespoň pro nás, zajímavý rozhovor a budeme se těšit, zase někdy na viděnou, ať už u vás v pivovaru, nebo tady u nás ve studiu. Já vám děkuji za pozvání. A a budu se těšit. Mějte se fajn. Vy taky. Naschranou. Naschranou. západ. Na